Kamička mi šla přes bránu. No, to už máme, jo, už máme výbavku, jo. Zase dejte tomu psovi šanci, aby na to přišel, jo? Že ta stopa, ten poslední předmět je k tomu úplně ideální, jo? Počkat. Výborně, to je ono. Počkat. Dini. Tak, to je ono. Pojďte mě jít, chtěl odcházet si. Výborně, perfektně.